Už ti to odpočítávám, vole. No počkej, to nemůžu on tam měl, Kraken tam měl střihy. Neměl tam střihy určitě. Měl tam určitě střihy, to není možný. Tak co Tomáši, měl si tam střihy? Poraď. Hele jo, vememe. Sády, nechopivo. Kdyby si chtěl jít na vejle. Máme ho málo. Tak tady to je na Vyžinech. V brdských lesích. Vůbec Vyžina. Na Jiskra, jo. A myslím, že to máš na prd. Těch střihů ještě bude. Ostříhat nebudu. Ale tady byla studánka, viď? Linka. Pojď. Kdybyste chtěli. Navštěvní kniha. Pojď se. Přesně na nule. Poslední bušty v tomhle roce. Kdyby si sem chtěl jít, tak je to obec Vyžina. Peš rovně nahoru do lesa. Od Vyžiny. Ne, toto je hezký. Tak pojď. Sirky? On mě nejde ani Pepu udělat. Já jsem úplně levej. Zkoušel jsem Pepo. A už dvě minuty, pánové. Vole, tak z hodiny. Uvidíme. No, za hodinu možná. Ale taky žádný Pepo neměl. Neměl, no, já mám a stejně mi to nejde. Jestli zapálím Pepo, budu spokojený. Hele, hele, hele. Asi tě to Charlie, budu muset se naučit. No, ty jo. Charlie. Charlie, mazej. Na místo. Kde máš místo? Jsi to nevokoukal. Ale to u toho psa není dobrý jako škrta, ono to má hodně stupňů. Charlie, jo, nevím, běž, vypadni, to nejde. Běž. Pojď sem. Tebe pít nebudem, tak tady vydrž. Si se budeš muset vychovat, vole. No, charami, já jsem si nebezpečný s Bérem Grillsem. Béďou Grillsem, vole. Pojď. Podle mě tu břízu má studenou. No to teď já mám Pepo, ty vole. A Fire Steel docela dostal záhu. Tak já myslím, že to je chcípnem dneska. To jsme hlavně... Počkej, dej to takhle sem, dáme střih. Tak ne. Počkej, já to chci schválně, jestli to půjde. Hele, tak Libor to zapálí a ty si to zkoušej. Už to jde postupně. Vidíš, jak... No ale on tam neměl žádný Pepo. Já už jsem na to, že tam neměl Pepo, já tam Pepo mám stejně, ale už to jde. Jsme v řídilové, no. Šiltovku. Ty kouřit nebudeš, jsi na to malej. A ty zase moc velký. Ale no tak. Ty, to pitče. Nedám ti pivo. Hodně. Já jsem tam toho naložil docela dost. A ono to vždycky trvá, když tam toho dám víc. A ta dýmka je vychladlá. Než to trošku zemře. Pekná. Ticho bude. Ticho bude. To jsem já, ty blbe. Na pěstce si odejdu, ty vole. Nedně se chce slyhrat. Tak znova, jo? Nula, to je na pohodu.
Pojď se. Zahra Blair Witch. Pes Baskerville svíký. Tam si jel, je tam nula. Nula stupňů. Debile! Dík. Pánček si to uklidí. Co tak, Lendra? Hej, kudy. Předtím jsme šli. Kudy půjdeme? Tak jsme šli tudy. Asi. No. Tak předtím jsme šli tudy. Počali, radši tudy. Tady to znám. Samý šutr, ale je to. Ale Libor, na pohodu. Proč to dělat složitě, když tady jednoduše, vej? Jo, ty vole.